Takže hezký večer zase po nějakém čase. Dnes se podíváme do Nového zákona, podíváme se do první novozákonní knihy, to je kniha Matouš, to je jedno z evangelií, čili tahle ta kniha nějakým způsobem přibližuje život Ježíše. A podíváme se na podobenství o hostině. Možná je to pro tebe nová kapitola, nová pasáž, možná, že ji znáš, ale i když ji znáš, chtěl bych, aby něčím novým pro tebe dnes večer byla. Takže pojďme se podívat do Matouše 22. kapitoly od 1. verše. A Ježíš k ním znovu mluvil v podobenstvích. S královstvím nebeským je to tak, jako když jeden král vystrojil svatbu svému synu. Poslal služebníky, aby přivedli pozvané na svatbu, ale oni nechtěli jít. Poslal znovu jiné služebníky se slovy: řekněte pozvaným, hle, hostinu jsem uchystal, bíčci a krmný dobytek je poražen, všechno je připraveno, pojďte na svatbu. Ale oni nedbali a odešli. Jeden na své pole, druhý za svým obchodem. Ostatní chytili jeho služebníky, potupně je stýrali a zabili je. Tu se král rozhněval, poslal svá vojska, vrahy zahubil a jejich město vypálil. Potom řekl svým služebníkům: svatba je připravena, ale pozvaní nebyli jí hodni. Jděte tedy na rozcestí a koho najdete, pozvěte na svatbu. Služebníci vyšli na cesty a shromáždili všechny, které nalezli, zlé i dobré. A svatební síň se naplnila stolovníky. Když král vstoupil mezi stolovníky, spatřil tam člověka, který nebyl oblečen na svatbu. Řekl mu: příteli, jak se sem dostal, když nejsi oblečen na svatbu? On se nezmohl ani na slovo. Tu řekl král sloužícím: svažte mu ruce i nohy a uvrhněte ho ven do temnot. Tam bude pláč a skřípění zubů. Neboť mnozí jsou pozvaní, ale málo kdo bude vybrán. Tak tohle je jeden z velice známých příběhů Nového zákona, toho evangelia Matouše. Je tu hostina, král, je tu královský syn, který se žení, a jsou tu pozvaní. Je tu pozvánka na tuhletu hostinu, pozvánka na velikou svatbu. A já jsem si dával otázku, v čem je ten problém. Proč ti lidé v podstatě na tu svatbu, na tu hostinu nechtějí přijít? My víme, že tohle je podobenství na Boha, který uspořádal velikou hostinu a velikou svatební hostinu pro svého syna, pro Ježíše Krista. A jsou tu pozvaní, kteří mohou přijít, hodovat, mohou jíst těch nádherných královských lahůdek a mohou se veselit společně s tím, kdo se žení, ale nechtějí. A přitom tady není něco, co by bylo až tak moc důležité. Je tu nějaký obchod, je tu nějaké pole, které mohou orat. Jakoby almužny, které vezmu místo jídla, které má hodnotu, které je chutné, které má cenu. Ale oni se přesto tak rozhodnou. A když jsem se ptal, když jsem nad tím přemýšlel, v čem ten problém je, viděl jsem, že ti lidé si možná začali uvědomovat, že účastnit se královské hostiny to není jen tak. Je k tomu potřeba určitá zúčastněnost. Je to možná určitý závazek. Účastnit se královské hostiny to nejde jen tak otevřít na chvilku dveře, něco vzít ze stolu, tam někde u dveří a zase zmizet. Účastnit se královské hostiny, tady v tom případě to znamená pobít s králem. To znamená být v jeho přítomnosti, a pokud ten král je Bůh a člověk se má dostat do Boží přítomnosti, je jasné, že lecos v jeho srdci bude odhaleno. Je jasné, že lecos vyjde najevo. Je jasné, že účastnit se takové aktivity nebo účastnit se takového času to není jen tak. A ti lidé se rozhodli: nepůjdeme. Dokonce to šlo tak radikálně až k tomu, že oni vzali ty služebníky, stýrali je, zabili je a tím vlastně dali nějakou zpětnou vazbu, jaký nezájem, jaké pohrdání mají vůči té pozvánce, vůči tomu pozvání. A
Víte, když tak o tom přemýšlím, Bůh nás zve. Bůh nás zve do svojí přítomnosti, Bůh ti chce dát najíst, Bůh ti chce dát najíst ze svých lahůdek, ale je to něco, co se ti bude týkat. Je tady v té druhé části toho příběhu je napsáno, že Bůh přichází, ten král přichází k jednomu muži a říká mu, co to máš na sobě. Ty nemáš svatební rouchu, jak se sem dostal. A ten člověk musí pryč, musí ven. A přitom, když šli ti služebníci, měli jít podél cesty a měli vzít kohokoliv, kdo tam u té cesty bude, měli kohokoliv pozvat. Je tam dokonce napsáno, pozvali dobré i zlé. Zlé i dobré. A ten člověk, co to znamená, že ten člověk neměl svatební roucho? To neznamená, že mu chyběl nějaký náboženský oděv. To neznamená, že neměl dost krásné a pestřetkané šaty, protože to mohl být úplně obyčejný človíček od cesty a také zlý člověk. Ale mít svatební roucho, to znamená brát vážně tu chvíli, brát vážně tu situaci, být připraven na setkání s Bohem. Jak to vypadá, když člověk je připraven na setkání s Bohem? Uvědomuje si, kdo je on a kdo je Bůh. Možná je to o tom, že ten člověk řekne, že je tolik věcí, které já potřebuji vyřešit. Je tolik věcí, které já ti potřebuju dát. Na jednom místě je napsáno, že bílé roucho, to znamená oděv, který je vyčištěný od Hospodina. Doslova je tam napsáno, který je vypraný v krvi obětovaného Ježíše. A pak je to roucho zářivě bílé. To nejsou šaty, které si člověk někde v šatníku najde a řekne, tyhle ty si vezmu na svatbu. To budu krásný, to se budu Bohu líbit. To bude úplně ono. To jsou šaty, které si člověk vezme a řekne, tohle není ono, tohle není v pořádku. Jde na kolena, říká, Bože, vyčistí mi. A pak se tam ta zářivá bílost objeví. Pak se tam objeví ta připravenost. To, že člověk přizná, že něco je v nepořádku. Když se dostaneš do Boží přítomnosti, ano, je to závazná chvíle. Je to tak, že to může být tvůj pokoj. Může to být shromáždění Božího lidu. Může to být kdekoliv, kde se dostaneš do Boží přítomnosti. Ale když si to uvědomíš, že seš v Boží přítomnosti, je to to pravý. Je to to pravý, co může být. Možná ti potečou slzy, možná půjdeš na kolena, možná budeš stát tam někde v rohu svýho pokoje se zavřenýma očima, ale budeš vědět, že potřebuješ zářivě bílé roucho, protože to oblečení, které na sobě máš, ať už máš na sobě košili nebo cokoliv, ale to, co máš ve svém srdci, se k Bohu nehodí. A to je to, co tě strašně moc posune dál v tvém životě. Když si uvědomíš, že máš něco v srdci, co se do Boží přítomnosti nehodí. Když se na to dívám, ten člověk, který si uvědomuje, že si na sebe musí nechat navléknout od samotného Boha svatební roucho, svatební šat, to je člověk, který si uvědomuje závaznost té situace, který si uvědomuje, co se sluší a patří před Bohem, který si uvědomuje tu hloubku, který si uvědomuje, že na tom okamžiku, kdy seš s Bohem, záleží. Čas s Bohem to může být chvíle, kdy si otevřeš Bibli, možná seš křesťan, možná seš člověk, který věří už nějakou dobu. A tak kdykoliv přicházíš před tu Boží tvář a jíš z toho, co ti Bůh dává, uvědom si, že to je zvláštní chvíle, že to je zvláštní moment. A Bůh vždycky o tebe bude chtít zpětnou vazbu. Možná někdy přečteš pár veršů a řekneš zajímavý příběh. Nenech na pokoji svoje srdce. Nenech na pokoji svoje srdce, když se setkáváš se svým Bohem. Je to prostě nádherná chvíle a je to silná chvíle. Je to silný čas. Já ti chci říct, uvědom si, Bůh ti chce dávat najíst. Bůh ti chce dávat najíst z toho nejlepšího, co má. Ale ty musíš připustit, že je důležité otevřít svoje nejhlubší nitro,
Tvoje nejhlubší nitro. Tam na konci je řeč o tom, že ten člověk byl vyhoštěn. Je tam možná pro někoho takové hodně tvrdé slovo, protože je tam řečeno, že mu byly svázány ruce, svázány nohy a byl vyvržen ven. Možná si řekneš, no tak ti, co nešli na tu svatbu, na tom byli líp. On nebyl vyvržen na speciální místo, kde by byl uvězněn, on byl vyvržen ven. To znamená, ten, kdo nešel na tu svatbu, dopadl velice podobně jako on. On byl prostě venku. Bůh říká, venku začne být jednoho dne hodně nebezpečné. Ty musíš dovnitř. A to, že mu byly svázány ruce, svázány nohy, to je z toho důvodu, že Bůh není Bohem kompromisu. V určité situaci Bůh nedovoloval, ten král nedovoloval, aby ten člověk si tam dělal na té hostině, co chtěl. Aby jedl, cokoliv chce, aby se pohyboval díky svým nohám, kudy chce, protože on nebyl oblečen, on nebyl připraven, on nebyl schopen a nebyl ochoten snížit svoje srdce a říct, Bože, já potřebuji být čistý. Jestliže se mám pohybovat v tvé přítomnosti, já potřebuji být čistý. A chtěl bych, aby i dneska z toho slova si mohl něco vzít.